10 triků, jak zanechat skvělý první dojem. Vědci dokázali, že si o někom uděláme první dojem během 7 sekund. To je velice krátká doba. Co tedy můžete udělat, abyste zanechali skvělý první dojem? Číslo 10. Slabé podání ruky. Tohle může být velice důležité pro kohokoliv, kdo se chystá na pracovní pohovor. Studie dokázaly, že slabé podání ruky dělá velice špatný dojem. Druhá osoba si často myslí, že jste stydlivý, nezajímavý, nebo dokonce neschopný. Určitě nechcete, aby vás ostatní takto vnímali. Proto se nebojte a ruku druhému stiskněte. Číslo 9. Délka podání rukou. Ještě chvíli u tohoto témata zůstaneme. Často při podání rukou lidé drží ruku druhého moc dlouho a druhý člověk se díky tomu cítí divně, což vám úplně s prvním dojmem nepomůže. Podání rukou by nemělo trvat déle než 2 vteřiny. Číslo 8. Žvíkání. Už od dětství nám učitelé ve škole říkali, že žvíkání je neslušné. A měli pravdu. Musíte přiznat, že když se s někým bavíte a druhá osoba pořád žvíká, docela vás to štve. Díky žvíkání si lidé mohou myslet, že jste dětinští a sebestřední. A to opravdu nechcete. Číslo 7. Vyhýbání se očnímu kontaktu. Oční kontakt má neuvěřitelný vliv na první dojem. Studie ukázaly, že lidé, kteří při konverzaci udržují oční kontakt, jsou považováni za sebevědomé, inteligentní a důvěryhodné osoby. Naopak lidé, kteří se vyhýbají očnímu kontaktu, jsou vnímáni jako nedůvěryhodní. To neznamená, že se pořád musíte dívat druhé osobě do očí, je v pořádku se občas podívat jinam. Problém ovšem nastává, když se druhé osobě nedíváte do očí prakticky vůbec. Číslo 6. Dostatečná vzdálenost. Určitě to znáte, bavíte se s někým a ta osoba je vám nepříjemně blízko. Nechcete se bavit s někým, kdo se nachází 10 cm od vás. Problém je, že určení ideální vzdálenosti není tak jednoduché. Vzdálenost záleží na vašem vztahu s danou osobou, ale také na dané situaci. Pokud ale někoho potkáváte poprvé, je dobré mít mezi sebou alespoň půl metru. Pokud stojíte moc blízko, vypadáte agresivně. Pokud ale stojíte moc daleko, vypadáte, že nemáte zájem se s druhou osobou bavit. Snažte se tedy najít něco mezi. Číslo 5. Dělání otravných zvuků. Každý z nás někdy byl v místnosti, kde druhá osoba dělala otravný zvuk, například klepala nohou nebo neustále klepala propiskou. Takže pokud nějakou z těchto věcí děláte, nejenže všechny okolo naštvete, ale také zanecháváte špatný první dojem. Klepání o vás říká, že jste netrpělivý, nedočkavý až nervózní. Lidé si také mohou myslet, že se snažíte naschvál naštvat ostatní nebo přitáhnout pozornost. Číslo 4. Neustálá kontrola telefonu. V dnešní době jsme se stali závislí na našich mobilních telefonech a na internetu. V průměru každý z nás zapne displej na telefonu 110krát za den. I když se pouze díváte na čas, je to velice nevhodné při konverzaci. Druhá osoba si myslí, že vás to s nimi nudí a že máte lepší věci na práci, než se s nimi bavit. Studie dokázaly, že jen to, že máte mobil na stole při konverzaci, snižuje kvalitu konverzace, takže raději nechte telefon ve vaší kapsi. Číslo 3. Zapomínání jmen. Pravděpodobně nejtrapnější věc, která se vám může stát, je, že zapomenete jméno osoby, se kterou se bavíte. A je to 2krát trapné, když si daná osoba pamatuje vaše jméno. Abyste se tomuto vyhnuli, snažte se při konverzaci co nejvíce opakovat jméno dané osoby, poté co se vám představí. Pokud ale už zapomenete jméno, snažte se bavit tak, abyste nemuseli použít jméno dané osoby. Číslo 2. Pozdní příchod. Pokud přicházíte pozdě na party u kamaráda, nic strašného se pravděpodobně nestane. Když ale přicházíte pozdě na schůzku, určitě vám to nepomůže zanechat dobrý první dojem. Budete vypadat jako neschopní, nedůvěryhodní a nezodpovědní. Druhá osoba si navíc může myslet, že si nevážíte jejich času a to určitě nechcete. Číslo 1. To, jak vypadáte. Navzdory známému nesuď knihu podle obalu, lidé často soudí jiné lidi podle toho, jak vypadají. Nezapomínejte, první dojem si člověk vytvoří během 7 sekund a z konverzace toho za 7 sekund moc nezjistíte. Proto je váš vzhled důležitý. Takže pokud někoho potkáte poprvé, především při nějaké formální schůzce, snažte se zvolit konzervativní oblečení. Buďte upravení, oholení, nepoužívejte moc voňavky nebo make-upu. A to je pro dnešní video vše. Doufám, že se vám video líbilo a pro více podobných videí odebírejte tento kanál.